rozmázneme mozek. Sakra. Jede směrem k vám! Je Logan mrtvý? Nevím. Jsem zraněný. Zero, dostali jste ho. Zero, ozvi se. Chtěl jsi mě zabít. Logane, Kde je Viktor? vrať se zpátky. Všechno vysvětlím a Viktora dostaneme. Mám lepší plán. Nejdřív dostanu Viktora a pak tebe. Logane, poslouchej. Tohle řešení ti nebude vyhovovat. Chtěl si ze mě mít zvíře. Tak jo. Ty slušný a nevinný lidi si to nezasloužili. Jak to, že kolem tebe pořád umírají slušní lidi? Zero neměl žádnou šanci. Jediná věc, která ho skolí, je adamantiová kulka. Chod základny je narušen, připravte transport. Plukovníku, máte problém. Dostaneme ho, pane. Ano? Právě jste dal 500 miliardy na to, aby byl nezničitelný. Pane, Ano, toho mutanta, kterého jste chtěl, už máme. generále, teď se nejedná jenom o Logana. Musíme tento komplex evakuovat. Prosím, jeďte do Washingtonu. Máme dost práce.
Jo, Havlo, mluvím. Tu Havlas, mluvíš. Elavla, kdo to přeloží? Summers? A ty brýle si můžeš sundat. Bolí mě hlava. Tak si je vezmi, až budeš tohle časování opisovat po škole. Stačí, když to napíšeš 100krát. Někdo jiný? Mluví. Správně, mluví Elavla. A byl to Viktor? Jo. Sakra. To mě mrzí. Co se dělo, když jsem odešel? Byl čím dál horší. Řekl, že jsi ho opustil. A měl pravdu. A všem chtěl dokázat, že je lepší než ty. Tak zabíjel všechno, co mu stálo v cestě. Já s tím pak taky skončil. Nechtěl jsem je už chytat. Chytat koho? Nech to plavat. Koho jste chytali? Johne, odpověz mi. Lovili jsme svoje vlastní lidi. Každý z nás za to má svoje místo v pekle. Mutanty? Proč? Striker tvrdil, že tím něco změníme. Že ochráníme dobrý lidi před zlejma. Jak chceš dostat Viktora? Vzpomínáš si na Afriku? Vzpomínám samozřejmě. Cože? Co s tebou udělali? Nech to plavat. Zero mluvil o nějakým ostrově. Říká ti to něco? Ne. Možná ví něco Dux. Byli to kámoši. Fred the Dukes? Kde je? Tady. Tak pojď za ním. Počkej. Chodí sem až kolem 4. Ale varuju tě. Trpí poruchou příjmu potravy. Každý má svůj mechanismus, jak se poprat s minulostí. Radím ti, nemluv s ním o jeho bázi. No tak, Frede, musíš se taky trochu hejbat. Snažím se ho dostat. To je Fred Dukes? Stále obluda spíš Freda spolkla. Hlavně citlivě. Jak se vede, tlusto Frede? To je ta gymnastka, co vážila 40 kilo? Jasně, Logane, ty jsi holt vtipnej jako vždycky. Víš, kde je Viktor? Ne, to nevím. A co víš o ostrově? A hlavně nezakopni, až budeš odcházet. Nikam nepůjdu, dokud mi neřekneš, kde je Viktor. No tak, Bobe, ty stará vojno, mluv! Co to slyším? Blobe? Co blázi? Logene, já jsem tě varoval, proč jsi mu řekl Blobe? Neřekl jsem Blobe, ale Bobe. Já ho srovnám. Počkej. Jde to i jinak. To je tvůj vlastní nápad? Chci ti pomoct. Dux tě zrovna moc nemusí. To je vzájemný. Vem si rukavice a zatrsej si s ním. Dej mu šanci, ať si vybije vztek. Jo. Takhle ti nejspíš řekne, co potřebuješ vědět. Jen se na něho podívej. Ty jeho špeky lezou ven. Hlavně, aby ho neklepla Pepka, to by ještě scházelo. Našli by tu vůbec tak velký nosítka? Toho bych se nebál, že na nich odnesou jeho. To se ještě uvidí. Pojď, Logane! Neflákej se. Chceš ránu? Hejbej se, Freddy. To mělo být co? Co to zkoušíš? Hele, tolik to! Za chvíli ho máš tam, kde ho potřebuješ mít. A komu ty vlastně fajn? Dávej! Pojď, skopová hlavu! Hej!